straight on. Dobré ráno z Hungaroringu z Maďarska, kde letos začínáme první závody, bohužel až teďkom, ale jsme rádi, že s Alčou a s TM můžeme bojovat o přední pozice, tak nám držte palce a fanděte. I took a good start, but I don't know what Kursim tried, but it was completely stupid. I lost 2 places because he pushed me out. The brakes are gone, completely gone. I cannot brake. Se 4. místa jsem startoval, dostal jsem se během prvního kola na 3. Pak jsme bojovali trochu s Jochenem, odletěla mi bočnice. Předjel mě, udělal jsem chybu, byl jsem dlouhý na brzdy. Locks up big time on the way in. Oh, what's happened to Latchko? Norbert Kiss měl nějakou technickou závadu a musel odstoupit a tím jsem se zase posunul na 3. místo, takže bylo to dramatické, první pohár, první závod, takže za mě spokojenost. The whole race was a little difficult to stay consistent. But I finished in 11th, and I think that is the best position I could get. Fantastic start from the 23. They're 4 wide there by the look of it. I had a very good start. Well, everyone crashed into each other. So by the first corner I was 5th and I just saw a truck spin. There was a little crash in front of me, and I had an opportunity to go full inside. And I took this opportunity, and I was like, wow, what's happened? Bohužel to skončilo červenou vlajkou, ale začátek si myslím, že se nám všem povedl velmi výborně, protože na startu já jsem se propletl z 6. místa hned v první zatáčce na 2. A Teo hned byl vedle mě, takže Teo 3. a Alča za náma. Pak se nám stala velká bouračka, když Stefan Fass porazil svodidla, plot a všechno. Závod zastavili na červenou vlajku a už bohužel se neodstartovalo znova z bezpečnostního hlediska. The start, I made a mistake at the braking, and during the race, I managed to keep up with some of the guys in front of me. Yeah, it was not a bad race for me. I had a great fighting with a few guys. Tak máme za sebou nedělní hlavní závod. Nedopadl vůbec špatně, já jsem spokojený. Hned po startu jsem se dostal na 3. místo, to, co jsme předpovídali, že možná tady je výhoda to 4. místo než to 3. Antoniovi jsem nedal příležitost se přede mě dostat a na Sašu bohužel dneska nebylo, takže zasloužené 3. místo a uvidíme, co bude teď v handicapovém závodě. The race 4, I started from the pole position, but after I tried to keep the guys behind me, and I had Kish, Adam, Sasha. It was not really simple, but I tried to make my best, and I finished at the 7th position, so I think it's not bad. Tak poslední závod si myslím, že byl asi pro mě a pro diváky, pro naše fanoušky nejzajímavější. Hned od startu, kdy se mi podařilo perfektně odstartovat, jsem se dostal, myslím si, na 4. na 3. místo.
A pak jsem se probojoval na druhé, pak jsem byl chvíli druhý, pak zase třetí, pak druhý a furt jsme bojovali se Štefy až do posledních metrů. I když Robin mi hlásil v posledním kole, už je poslední kolo, tak jsem se ho zeptal opravdu, už je poslední kolo, protože jsem si myslel, že máme třeba ještě 5 kol do konce. Přednastavil jsem si trošku auto, zkusil jsem to. Bohužel se nepovedlo, takže v celkovém hodnocení jsem druhý, za celý víkend 3 třetí místa, za mě spokojenost. V pohodě, ale musel si to užít, to byl boj jak svině. This weekend was for sure better than last time I was here, and hopefully can do better next time. Yeah, I'm second in the Goodyear Cup, 8th in the championship, so it's not bad for my first season in the UTRC. Víkend na Hungaroringu je za náma, já myslím, že úplně nejlepší na tom všem je, že se vlastně po roční pauze nebo po všech těch opatřeních mohli vrátit diváci zpátky na tribunu, což bylo fantastický a myslím si, že i si to hodně užili, protože jsme tady předvedli fantastickou show a už se těšíme na další závody.